dali na vývěsku, že hledají dobrovolníky na nebezpečnou misi. Tak jsem se tam připsal. 16 bombardérů Spojených států provedlo slavný odvetný nálet na japonská území. Protiútok na Japonce, který by vyslal všem Američanům poselství o naději. A tak to taky bylo. Doolittlův nálet na Tokio. V úterý ve 20 hodin na CS History.